Ještě než video začne, v popisku videa najdete přesný časy, kde začínají určitý témata, takže se tam to prokoukněte a můžete si třeba pustit jenom to, co vás zajímá, nebo tak. Ahoj a vítejte už u druhého Datey podcastu. Jupi. Jupi. Jsme tady opět my dva, jak jinak. Že? Ano. A dneska to bude malinko jiný, protože se nebudeme zabývat jenom jedním tématem, ale... Nekoukej mi do mých poznámek. Nekoukám. Dáme si víc témat. Jako... V pozovkách. Ano. Jako první tady bude taková hra, kde vlastně se o nás něco dozvíte a i my se dozvíme, že tady mám nějaký věci, co by mě třeba, co mě mega zajímavé, jak odpovíš. To se bojím. Že se i jako něco dozvím o sobě, nebo aspoň z těch mých. Mm-hmm. Jelikož jsem na svůj Instagram, který máte tady na obrazovce, i Danu, tak jsem dávala vlastně, ať mi píšete nějaké otázky na nás, co budou v tom podcastu navzájem, co si dáme. A my jsme si udělali screenshoty, každý jsme si přečetli jenom jednu polovinu. A vlastně z té svojí poloviny, teď jsi mě úplně rozhodil, jak jsi ukázal, že tady dělá zvuk nějaká věc. Doufám, že to neslyšíte, ale teď jsem úplně zapomněla, kam jdu tím, co říkám. Jo, udělali jsme si screenshoty a já jsem Danovi na airdrop poslala jednu půlku, nechala jsem si druhou půlku těch otázek a situací. Každý jsme jich kolem 10 vypsali a navzájem si to budeme jakoby říkat a hádat. Takže to... Potom si odpovíme na velmi řešenou jako věc, náš názor prostě na virus, kterýho jméno tady nemůžeme vyslovit, jinak bychom neměli spoplatněný video, ale všichni víme, o co jde. Jenom krátce se zmíníme o tom, co si o tom myslíme, protože z toho lidi prostě šílej. A potom velmi žádná věc je, že si povíme o tom, jak Dan v podstatě přišel o svůj telefon na koncertě a nějak tak jako ten příběh zatím. A prostě... A co vlastně dělat asi, když se ti něco co dělat stane? A prostě jaký máme třeba, jaký já mám pohled na ten typ koncertu, proč jsme se dostali do té situace, protože jsem to nečekala a tak. A ještě teda, než začneme říkat ty otázky, tak jenom takový tři mini věci. První věc. Dneska je prvního, že jo? Což koukáte na ten podcast logicky, protože naše podcasty vycházejí prvního. A kolikátýho to natáčíme? Prvního. No. My jsme mysleli, že to je zítra. Chtěli jsme ten podcast natočit dneska, ale mysleli jsme, že to budeme mít ready na zítra. No, jsme si neuvědomili, že je jakoby únor. No. A... Já jsem se úplně náhodně koukla na kalendář a prostě prvního, no. Takže trošku jdem to natočit, jdem to sestříhat a pak to hnedka vidíte, takže to máte takový hezky aktuální. Mm-hmm. No, ještě dvě věci, nebo... potřebuji rychle, že jo. Lidi nám, pardon, já bych, že jako zdržuju, ale jsou to důležité věci. Máme čas. Lidi se nás ptají, jestli nechcem začít natáčet na Apple Podcasts nebo Spotify a taky se nás ptají, jestli nechcem natáčet víckrát než jednou za měsíc. K tomu za chvilku pustím ke slovu Dana, nebojte. Ale tak to asi pak... Ale... No jenom chci jakoby říct, O čem se budeme dneska bavit? No, jako říkáš témata a pak se k ním vrátíme. No řekla jsem témata, ale teďka jenom se chci vyjádřit k tomu podcastu a k Spotify. Jo, přímo. Jenom tak jako to rychle zmínit. A potom už začneme konečně, potom jak jsme tohle Dan nečekala, já ho tak úplně znervózní teďka. Napsala poznámky a vůbec o nich neví. No, protože ano, časem Apple Podcasts i Spotify budou. Momentálně to necháme jenom na YouTube, ale za pár měsíců si myslím, že bychom mohli klidně přejít tam a mohli bychom točit jako třeba... rádi bychom. Dejme tomu dvakrát do měsíce, nevím, jestli každý týden úplně asi ne. Asi no. A nebo ale vyloženě... s tím, že třeba jeden by byl kratší, druhý nějaký další. Ano, a někdy s hostem, někdy bychom mohli, že třeba budu jenom já s někým a další díl za dva týdny ještě s někým a pak zase spolu. Všechno to vymyslíme, řešíme tyhle možnosti, přemýšlíme nad tím, nebojte se. Takže to všechno časem. A teďka asi můžeme začít těma otázkama. A začneš teda ty asi. Začneš ty. Začnu já? Jo. Já teďka hodně mluvím. To je jedno. Jo. Začni. Pak začneme. Dáme to na přeskáčku? Já jich mám ale míň. To nevadí. Takže ty to potom prostě dočteš, ty tvoje, jo. Co zbydou. Přesně ty kdybys... Tak. Dobře. Tak já teďka ale musím rychle vymyslet, co z toho přečtu první, že to první je takový hnedka moc jako boom. Já to mám jako taky, ale prostě to je jedno, bude to číst prostě po pořadě. Já jdu od posledního. Řekneme si
nějaký jako někoho zajímá, to je jen taková jako blbost, dejme tomu, no. Ale třeba prostě nevím, řekneme si navzájem, co si myslíme, že jsou prostě oblíbený jídla toho druhého, co prostě jako, kdyby někoho zajímalo, jako co jíme nejvíc. Upřímně nevím. Takže začni. Mám začít? Jo. Palačinky. Jo. 100% to je jasný. Ano. Potom. Jo, a hádáme si navzájem teda, což vám došlo. Potom KitKat. To je jasný. No. A vím třeba tři věci. Co tě napadne? Klidně vyjmenuji už si 10 věcí, jenom aby jsme tady u toho nebyli jako dlouho. Jako nechci říkat takový ty klasický prostě, jako já nevím, burger. To je jasný. Bege. Samozřejmě. Pizza. A tak. Někdo mi hlavně ale... palačinky asi. No je právě, no a určitě ještě něco. So. Takhle na rychlu, to je takový, my jsme prostě nepřemýšleli nad těma otázkama. A to zrovna není zase tak zajímavá otázka, tak to asi takhle stačí. Prostě a co tak. Já bych u tebe rozhodně řekla, tak to je právě ta pizza. 100 pro. A co ještě si furt dáváš? Studený vločky k snídani. A nebo nějaký furt vajíčka, jakoby buličí oko, který potom volský oko, každý tomu říká jinak, to bude taková diskuze. Napište nám do komentářů, jak to nazýváte vy. Ať máme interaktivitu. A to vlastně se udělá, ty ho hezky otočíš, aby se hezky udělalo z druhé strany, to dělám taky a pak si ho házíš prostě na muffiny, ty slaný, ne sladký, na, do burgerů, úplně všude třeba takový jako věci. Pak samozřejmě všechno kokosový a tak dál a tak dál. No tak něco teda přečteš ty, Katy? Dobře. Já to prostě vemu po pořadě, nebudu jo. To nějak, prostě já to jsem já to tady napsal, jak jsem to jako čet prostě. A už říkat od hru. Vrchu. Že pro mě tady mám takovou jenom jako... Taky basic. Jo. Už do jaké země, lomeno města, se chceš podívat, nebo chceme podívat. Jenom tomu chceš podívat. Takže ty se chceš podívat do LA. Spíš jako by řekni asi ty, ne? Nebo... Právě, že navzájem máme. Musíme hádat. Jo, dobře, tak jo. Všechno by dal navzájem, právě, dobře. Že to je takový zajímavý. 100% všude, kde jsou palmy a teplo, rozhodně ne nikdy někam, kde je zima. Přesně. Tak, a ty o mě třeba, já mám nějaký jakoby takový, co bys třeba neuhod, ale který jako mega chci. Tím jsi skončila, nebo? Máš ještě jako něco, Rusko. Jednou dáme Rusko. A? Tam je sice zima. A? A? Něco fakt takhle jako jasnýho. Aha, hodně jasnýho. Japonsko! Musel ukázat na tajný Naruto plakát. No jo, vlastně. Proč mi to nedošlo? Nevím. Ne, to jsem úplně uhodla, že jo? To Dobře. Tak pojď. Takže já? Protože nějaký věc jsem ti ani neříkala. Určitě na ten ostrov, na který jsme koukali v tom videu, ale nevím, jak se jmenoval. Oh, jak se to jmenovalo? Jakoby tam ale, to... myslím, že nikdy v životě nepojedem, ale prostě... Ale... Tak to bych chtěl i já, že jo? Kdybyste na nějaký... napsali ostrov. Do Google I visited the least visited country in the world. Nějak tak. To něco bylo... takového. Vyjde vám tam takový týpek s takovým oceánem a mořem, prostě, že navštívil tu nejméně navštěvovanou zem na světě. Takový mini ostrovek a bylo to skvělý video. Myslím, že něco Think High nebo Live nevím. High, nějak tak se jmenoval ten kanál. No, tak to je jako... 100% LA, to je jasný. Klasika. Ještě jedno. Jo, ještě, no. Něco jsem ti říkala. Já ti uznám ty, co jsem ti říkala. Jako vím, že něco vím, ale nemůžu se vzpomenout. Ještě jedno bylo, že jako ve Spojených státech jsem říkala aspoň na pár dní a tebe to moc neláká. Jo, New York. To je takový mainstream. A? Kanada. Jo, ty parky v Kanadě nádherný. A pak třeba jakože Norsko, kam nevím, jak tě dotáhnu. To je zima. Na polární zář, já vím. Ale jako jo, na den. Já jsem třeba. Koukala na nějaký, jedna holka, co procestovala taky, youtuberka, každý kontinent, jako stát, tak točí těka různý videa a tam byly prostě, a i různý jako kompilace prostě v Evropě, jaký místa určitě navštívit, já jsem si všechno vypsala. Takových krásných míst a hor a všechno. Tam to jako s to prožím jako v Česku jo, a tě dotáhnu. A možná teda i teda ta Paříž. Jo. Možná někdo tam ten byl den dokopeš, no. A nechce tam. Ale já ho tam dotáhnu a dáme si pusu pod Eiffelovkou.
se těším na tu fotku, až ji přijdu na Instagram, všichni to teďka slyšeli. Ne, my tam budeme nějaký třeba koncert a spojíme to takhle s tím. No tak okej. Tohle mě velmi zajímá. Aha. Teďka vyjmenuji, by to věc nebo věci, co se ti na tom druhým nejvíce líbí. A může to být vlastnost, může to být vzhled, může to být úplně cokoliv. A nemusí být jedna, nebo to může být jenom jedna. Ale to mě třeba mega zajímá. Tak já začnu u vzhledu. No. Líbí se mi tvoje růžový vlasy, co nemáš. Takže ne. Okay. Fajn, ne, to se ti asi hodně líbím. Se mi líbí všechno na tobě, jo, jako vzhledově. Jo, ano. Ne, ale jakoby fakt prostě... Jako vlastnost, já nevím, jak to říct. Tak to zkus. Jako, že prostě, nevím, jak to říct. Jako taková, jaká seš prostě, že jakoby i ty věci třeba co teďka děláš, nebo tak. Že jakoby fakt, že třeba nesedíš doma, i když bys prostě mohla, jako spousta lidí by prostě, když je doma, tak je doma a nic nedělá prostě. A to jako furt něco se snažíš prostě dělat, vymýšlet, pomyslet prostě zajímavý nápady na všechno a tak. Nebo ne, to se mi nechce, ale neodpovídáš. Jo, to beru, ještě něco. Prostě, já jako... ráda poslouchám, když je někdo chválí. Když pokračovat klidně celý jako video. Jako určitě víc věcí, ale prostě takhle prostě narychlo je těžký jako takhle to všechno jako nějak říct. A já nevím. Ok, to beru. Prostě tak. Mně se, co se vzhledu týče, to tě asi úplně jasně, že to říkám furt. No. Den má úplně nejkrásnější oči a dlouhý řasy. Furt ty týkám, koukám do očí, je to úplně. To beru. A vlastnost mi přijde, to ti taky občas říkám, že prostě když jsem smutná nebo prostě cokoliv, nebo jen tak z ničeho nic, tak mi strašně často a strašně hodně ukazuješ prostě tu lásku, jakože, víš, jakože strašně to dáváš najevo, není to takový, my jsme spolu dneska 5 měsíců mimochodem, což je třeba podle mě už takový ten zlom, co to postupně přestává být takový ňuňu, co jsme nikdy jako nebyli extra, jakože prostě je to už takový ten dospělejší vztah, ale přijde mi, že prostě pořád je to jakoby stejný a je to i lepší, pořád je to jakoby lepší, ne, že by to bylo ze začátku obrovská zamilovanost a teďka už to bylo normální, že to je právě spíš naopak mi přijde. Že? Jako ano, asi ne, jo. Tak super, tak jenom já to nevidím, pohra. Jakoby jo, jakoby už se třeba i častěji jsme mrzdutý na sebe, třeba minutu a tak. Třeba minutu. No tak jako třeba dvě. Jeden večer jsem byla třeba hodinu. To nebyla hodina. No to bylo dlouho. To je jedno. Ale je to prostě takový, jakože strašně... Jo. Vážný prostě, protože tě teďka nevyděsivní. Stejně jako i naopak s tou vlastností, jak jsi říkala. Mm-hmm. Jakože já taky, když jsem prostě naštvaný nebo tak, tak se prostě snažíš udělat radost a tak. Jo, my jsme takový, že se mega, mega zajímáme o sebe a tak. My v podstatě jsme tady tak jako jeden na druhýho furt, že se moc nevídáme s jinýma lidma, my jsme prostě, což se změní, budeme v Česku, ale prostě zatím jsme tady tak jako my dva. No tak pojď. Jo. Teď tady mám, čím jsme se chtěli živit, nebo čím by se chtěla živit. Jako v budoucnu, nebo klidně jenom nějaká vysněná práce. Něco je možná... Nebo tak. Ne, já mám něco podobného, tak to možná třeba potom. Ale jakoby tvoje vysněná práce je pracovat z domu a mít prostě ty vlastní... Já to jako nechci úplně moc jako říct, protože to je přesně to, co plánujem. A mít nějaký vlastní produkty, rozjet e-shop, rozjet nějaký projekty, mít třeba, no ty ne, ten YouTube, jakoby pomáhat mi třeba s YouTubem a i jakoby začít třeba víc ty bicí, tak nějak jako rozjet. Mít studio, přesně tak. A hodně přes tu hudbu a tak, no. Zaměřit se jak jakoby na bicí, tak třeba na ty beaty, co děláš. O tom taky třeba někdy uděláme nějaký video, to jsme už se bavili. A tak, no. A v podstatě u mě tak je to vlastně podobný. Tak vlastně to máš stejný, akorát no. Ne tolik přes tu hudbu. A víc třeba i jakoby ten YouTube. Ale krásně se budeme doplňovat, že jo, protože ty děláš YouTube, já ti tomu dělám hudbu a prostě tak. Ještě nedělám. Mám taková vsuvka. Jo. A já mám tady jakoby 3 věci, co spolu do budoucna plánujem.
Takže podobný, může to být první věc, že plánujeme právě rozjet tady to všechno, pracovat z domu, společně nějak tady to. Nějaká další věc, co spolu plánujeme? No, ty nějaký produkty. No to je jakoby celkově všechno práce, to jakoby to je jako biznis. No, tak... Ale pak třeba plánujeme spolu... Jakože třeba... vyloženě nemáš tam jakože práce nebo tak. Ne, úplně tak, právě, že jedno je jakoby práce, to jsme teďka řekli. Ještě nějaký třeba dvě věci. Jakože třeba plánujeme spolu... Právě to cestování, cestovat, to, co bylo festivaly, v té zemi. Prostě, ano, festivaly přesně, a hlavně spontánní věci. Ano, ještě něco spolu plánujeme, nevím, prostě... No spoustu věcí prostě. Spoustu věcí, no. OK. Tak jo. Tak pojď. Tak jo. To je dlouhý podcast. Takže další. A z čeho máte strach? To je asi stejný. Jedna navzájem. Věc je určitě stejná. Takže navzájem, takže ty se, prosím vás, tady můj muž se bojí pavouku. My když vidíme pavouka. Tak jsme oba dva úplně... No, story prostě... time. Já jsem viděla pavouka na mojí posteli dole. A já jsem úplně, mě začalo bušit srdce. Chytila jsem panický záchvat. Jakoby úplně, prostě nevěděla jsem, co dělat. Rychle jsem za ním přišla, vzala jsem ho za ruku, úplně vykulená. Dotáhla jsem ho dolů. Já jsem vůbec nevěděla, co se děje, prostě já jsem myslela, že tam někdo chce zabít nebo něco. A on, i když jsem mega bojí pavouku, tak ho dal pryč a zachránil mě. Takže tak. No, to mám tu druhou, jak jsem já šel na ten záchod, to jste ještě nebydlela. Ale ten obří pavouk. Foj, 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 foj. Já jsem se jen tak všim a pak jsem tam prostě stál asi 10 minut. Měl jsem jednu botu na ruce, druhou na noze, kdyby náhodou něco udělala. On přece slez z té zdi, jsem ti to říkal, a prolez do koupelny škvírou pod dveřma. Jo. Já jsem myslel, že umřu. A mi to psal. Strašně, že umřu. My jsme se poznali v Česku a pak, když on už byl v Anglii, já jsem byla ještě v Česku měsíc, tak přesně jsi mi tohle psala, to bylo, když jsem se do tebe zakoukávala a hrozně jsem se to usmála. Tak. No jasný. Ještě něčeho se jako bojíme? Já si myslím, že se jakoby i teoreticky bojíme trošku názoru ostatních, což není úplně dobře. Jakoby víš, že jakoby trošku nám na tom záleží. Možná spíš víc mě. Jako tak vždycky ti jako na tom záleží. Já se strašně bojím. Mně strašně záleží na tom, co si ty myslíš. Mm-hmm. Když ti třeba ukazuju občas tu postavu a ty neuděláš tu reakci, co chci. A pak si ji udělal a jopi, jo. Ale prostě, ne, prostě jakoby vyloženě takhle hodně na názoru. Jako, no to ne. Třeba nějakých neznámých lidí. To je jako to taky. Ne, ale když dostanu blbý komentář, tak víš, jako to no se nedávám. No jasně, ale když to je prostě smysluplný nějaký názor, mm-hmm. když není dobrý, to jo, to tak jo, to je tak dobře, to ale když to jsou mm-hmm. fakt nějaký jako ty blbosti, co se občas pod ty videa píšou, ne, občas, tak to nevíš, jestli se máš smát, brečet, video, tak proč prostě ty lidi prostě vůbec, furt. Jako, jak se na to můžou ptát, ano, nebo... Ano, ano, občas ano. prostě nepoužívají mozečky. Ale občas je to dobrá kritika, to zase jako neříkám. Ale občas to je prostě jako třeba to s tím. Když jsi vegetariánka, tak proč zrovna nejseš jako rovnou už veganka, ne? Hmm, a takovýhle typy prostě... Děláme aspoň něco, to je jedno, dobrý. Jdem dál, jdem další dál. Otázka. Teď čtu já, že? Jo. My to dneska bude trošku delší díl, to neva. Protože to jak to máme jenom jednou za měsíc, kdyby to mělo hodinu a půl prostě, si to dají dopřehrát později, pak to pouští po kouskách. A pět věcí, bez kterých ten druhý nedokáže žít. Pojď. Cokoliv, jakoby. Teď ukazuju jakoby pětku a budu mu odčítat prsty. A jako musí to být vyloženě jako věci, něco nebo... Ani jako cokoliv, prostě. A může být velký, něco drahý, něco malinký, nějaký prostě něco, úplně cokoliv. Bez 100% tvejch. Všech věcí na obličej. Ty vole, pardon, ale jako, to je první, co tě napadne. Jo. Třeba, jakoby skincare, víc než beauty. Jo. Aha, ok, no, pojď. A jak tady dneska za chvilku budeme mít skincare a budu mu dávat masku a krémíky a to už jde řekne. Bez sladkýho. Děkuji. I když už se to jako voda zlepšilo. Ale nedokážu, ale... nedokážu prostě, no. Ale jako v pohodě. Už jako lepší. No, ještě tři. Já nevím. To může být úplně cokoliv. Bez veverky. Jak ses na ní podíval. Bez vevy, okej. Okay. No.
Nevím. Takže jako... Bez kamery. Fajn, jo. Bez telefonu, no. To dokážeš, ale... Jakoby jo, ale třeba dlouhodobě ne. Ale jako mohla bys být jako na to, jakoby, jak jsi hodně jako na ty sociální věci a tak, mm-hmm. jako ty sítě, mm-hmm. tak jako nejsi zase tak často na telefonu. Nehraju což farmu. Což nejak to mají prostě jiný, jakoby třeba takhle, jo. jako lidi, co dělají třeba jakoby YouTube jo. nebo tak. Když jsme spolu, bavíme se, tak mm-hmm. prostě nepotřebuji čekovat mobil, nebo což tak. Což je dobrý. Mm-hmm. To je pravda. No. Tak teď povídej ty. To je důvod, proč prostě odepisuju občas s kamarádem 3 dny, jako pardon, ale prostě. A ty nedokážeš bez kafe, co pro? Ale jo. Ne. Ale třeba v Česku, když jsem byl v létě, tak jsem moc nechal kafe. No to mě nezajímá, od té doby, co tě znám, dobře. Tak máš kafe každý den na milionech. Tak, kafe. Beze mě. To nebudu říkat. Nedokážeš žít bez repráčku. Prostě jakoby koukáme na něco, v repráčkách si pouštíš toto, nebo když pracuješ, pustíš si hudbu, jdeš do sprchy, vemeš si repráček s sebou. Spíš. Dobře, ale jakoby hlavně ten repráček, no, že jakoby máš rád jakoby bez repráčku, což znamená jakoby hudba, mm-hmm. ale jakoby ta, jako dobrý zvuk hudby. Nedokážeš žít, to je těžký, že? No. No povídej, zajímá mě to. No pětej. Já bych tě chtěla tak úplně vyšejdovat tady. Něco, co prostě furt děláš a úplně to štve. Bez čeho bys nedokázal být, ale mě jako nic týka nenapadá. Oh, ano. On to uká... Oh. On. Jak to popsat? Prostě mám polštář. Na něm je povlečení. A on vždycky chytne roh toho polštáře. Ale nemá to každý polštář. No právě, že ten můj, že jo? Na kterém ležím je a ňuchňá si ho mezi prstama, mezi palcem, ukazováčkem, možná prostředníčkem dohromady. A tak to jako hejbe s těma prstama a tak jako šahá na ten roh. A já prostě to třeba uklidňuje. Sedím. Sležíme, vedle sebe sedíme. A já si myslím, že mě jdeš krop kotnou zádech, pohladit. Ne, on tu ruku pokračuje dál. Chytne ten roh a muchlá ten roh. A to dělá každý den. Furt. To je pravda. Bez toho bys nedokázal být. Bez čeho bys nedokázal být? Já nechci říkat takový ty basic věci, jako bez bicích, nebo bez no, prostě telefonu. Jakoby jo, prostě bicí telefon. A co já vím, prostě bicí taky by se bez telefonu říct. Jsem byl asi 2 nebo 3 dny. No to si povíme později. Ale hlavně jakoby to kafe, to neroch je dobrý bod. No fajn, tak jo. Jo. Mm. Tak jo. Tak ty tu mám, já. Tak tohle je zase takový, jakože... Tak to klidně přeskočit, to není moc zajímavý, aby to nebylo. Ne, jakoby je to zajímavý, je to jakoby pozitiva Česka oproti Anglii a naopak. To jsem taky měla, to jsem tam nedala. Já jsem to chtěl dát, jenom že tam dáme třeba jakoby, nevím, 1-2 body. Dobře. Tak rychle. V čem třeba Česko? Česko je... No tak řekni třeba ty, jenom svůj názor, ani nevím, mě se nechce. Jako pozitivu Česka, já nevím. Já furt jakoby točím furt videa máš... o Anglii, no právě, jako takže já o tom už nevěděl, jestli to tam dávat, nebo ne. Nevím, možná... Rychle řekni, jako... Tak rychle řekni nějaký jako bod. Nevím. No... Jakoby jo, Česko je v něčem lepší, v něčem je lepší Anglie, ale teďka mi nedopadne jeden nějaká vyloženě věc. Spíš jakoby spíš ta Anglie jakoby oproti pozitivu oproti Česku, že hlavně ty lidi prostě, no, což jo, nás si zmiňovali. A v Česku nám zase vyhovuje, co, proč chcem třeba do Česka, jakoby, taky tam máme spoustu věcí, co nám vyhovuje víc tam. A třeba i jakoby to, že jako... víme, jak to tam funguje, můžu se to rodičů... A nebo někoho na třeba ty různý daně, všechno, prostě. Aby jsme dělali správně, aby jsme pak neplatili někde miliony. Tak prostě to je dobrý, že jsme se narodili v Česku, tak tam jakoby to... No, to je asi takový ten důvod, máš tam i ty známý lidi prostě. Jo, jako tady jsme prostě my dva a v Česku to bude úplně jiný. Tam prostě ne, jako nebudeme spolu úplně každý den prostě a tak. No, no fajn. Tohle je taky dobrá věc, co mě mega zajímá. A minim, víc jak jeden. Můžeš klidně jenom 2, ale prostě ideálně jako prostě vyjmenovat, nebo prostě nějak prostě říct. Namluv. Věci, nebo něco takového, co by měl ten druhý zlepšit nebo změnit. Jako by se tě třeba štve, že dělám, nebo tak. Co bych měl by to zlepšit nebo změnit. Necháš bordel po sobě furt. Ne. To stopro. Mm. Ti myslím jako
jak v kuchyni. Teď co? Už to je jako o něco lepší, když teď jako máš víc času. V kuchyni? No. To, že ty seš pohotovej a uklízíš hnedka, já mu řeknu, já mi prostě oba si děláme večeři, řeknu, použiju po tobě ten nůž a on na to zapomene a jde ho omejt a pak já furt vytahuju znova ty věci z šuplíku, že on je pohotový a než si udělá to jídlo, tak to stihne 20krát omejt a uklidit. To mi nevyčítej. Já jsem myslela, že řekneš jako to oblečení, to tě jako chápu. To je ta věc, jakože nemyslím jenom jako kuchyň, ale i jako to oblečení. No dobře, no tak to prostě... To spíš jako hlavně. Tak mi leží všude mikiny, no. To je prostě to. A teď jsem u toho zapomněl tu druhou věc. Nějakou, nevím, zachrápání nemůžeš, to už se zlepšilo teďka. Jo. To není tak hrozný. Nevím. Teď nemůžeš úplně vyroustovat a úplně můžeš promluvit do duše. Nevím. Jako by mě nic nějak nevadí. Ne? Mm-mm. Tak nech mluvit mě. Teda jako... Ale už začíná. No ne, co? Ne, no asi co? Ne, dobrý co? Mluv. Ne, řekni to klidně. Ne, mluv. Řekni to. Ne. Jakoby, že možná něco, ale nevím. Jo. Nevím, fakt třeba si ještě vzpomenu, nebo ta, ale nevím. Já si myslím, že... Ty, když prostě máš blbou náladu, tak ji prostě na mě hnedka přilepíš. Prostě jakoby vynadáváš se, ale jakoby pak jsi třeba až moc negativní, což jakoby chápu, ale prostě... Nebo občas něco řekneš a neuvědomuješ si, co říkáš. Už to bylo víckrát. Já vím. Že občas prostě něco řekneš, že on totiž tam trošku soudí lidi. A občas prostě řekneš něco, co úplně nechci poslouchat a nelíbí se mi, že mi takhle něco řekneš. Já, ale když jsme se o tom bavili. Já vím. Prostě to bude víc v pohodě. Jo. No a ještě, co třeba? Ještě jako já se mě něco úplně napadlo, jak jsem to napsala, ale snažila jsem se nad tím moc nepřemýšlet, aby jsme byli na takovým stejným přemýšlecím bodu teďka. Jako mě taky, jakože celkově bych neřekla, že mi něco jako vyloženě vadí. Tohle jsou prostě věci, co jsme si hnedka řekli. Spíš prostě takový jako tohle třeba to oblečení. Občas se oba dva zbytečně urazíme, jakoby obou straně, na toho druhého kvůli něčemu, nebo děláme naštvanýho, prostě, víš, jakože prostě hnedka se urazíme nebo naštvaneme kvůli něčemu, ale pak je to zase hnedka v pohodě. A to trvá prostě minutu třeba, takže to je jako v pohodě. Jo. A pak takový prostě ten, to ani jako nejsou nějak blbý věci, zase třeba, nevím, například to cvičení třeba a takovýhle prostě ty věci, co jo, jako no, není nic hroznýho. Prostě já mám prostě takový to, že se nedokoupu cvičit prostě každý druhý den, nebo prostě třeba pětkrát týdně. Ale a ty to... zase jakoby mi to kdyby trošku vyčítáš, nebo víš, jakože si potřebuješ se mě udělat jakože prostě tím stylem, jako abych tě k tomu zároveň dokopal, občas teda trošku občas víc. Občas to neumíš, ale občas mě motivuješ, jakoby to je přesně takový to jako těžko říct. Teď jsi super šála na to kafe, jak jsem nějaký dostal chuť. Jak se napij. Já se podívám, protože tohle to už bych asi taky neodpovídala. Já bych dala poslední ty věci, které přečtu a pak ty vybereš ještě posledních tak pár jo. zajímavých věcí, ať to tady není až tak dlouhý. Společně oblíbený písničky. Ty mám říct? Jakoby můžeme klidně oba prostě. Nějaký naše společný. Půlka alba, možná celý album bude jen bladá. Hlavně nejvíc I Think I'm Okay. Mm-hmm. A potom je třeba I Love You, Will You Marry Me, což máš teda spíš třeba s těma českýma kamarádama, ale jakoby myslím, že i se mnou. Potom, jakoby, já se nemůžu podívat do telefonu na ty názvy. Spousta písniček, co jako prostě jsem ti ukázal, takovej... Ano, jednu musíš, vlastně dvě musíš, úplně co miluju, co jsem strašně poslouchala. Jako teď, nebo... Už je to trošku, jakoby... To, teď si nespomenu na název. Whatever it takes, to jsi určitě jo. nemyslel tím pohledem teďka. Myslel. Jak jsem tančej v obýváčku. Myslel. A potom, zelený vlasy. Jo, Lil Aaron. Lil Aaron, hlavně písnička. S... Anymore. Anymore, s Kim, ne? Kim Petras, no. Aaron. Du-du. A pak třeba teďka... No, teďka Gucci High Waters, High School. Ano. A prostě spousta i nějaký ten jako Nothing věcí. Nowhere se mi mega líbí. No, časem tě já něco... Pan Marie. Jakoby jo, ale jakože neposlechneš si jen tak, já si tvoje písničku... Jednou jsem si ji poslechl.
Wow. A hned mi to psal. Ale jakoby jo, já si myslím, že hudbu si mě konečně pomohl najít přesně to, co se mi líbí. Mm-hmm. Plus mám ty svoje nějaký popový, jakože Dua, An. Ten Young Blood je skvělý, ale to je jako mm-hmm. společný. Ok, a poslední věc, když jsme teda vegetariáni, 3 věci, co jsou na vegetariánství dobrý, ok, to je easy, a 3, co ne, jestli nás napadne něco prostě, mm-hmm. co prostě není. Tak pojď. Nebo nemusí být 3 věci, klidně 2 věci, nebo... Uh-huh. Rozhodně tím jakoby i říct, nebo počkej, já nejdřív řeknu tu blbou. Uh-huh. To, že se tě furt někdo ptá na to, co jíš. Uh-huh. To je to na tom, jo. A k tím se dostanu k tý dobrý zase, že jak jsme vlastně nedávno koukali na ten rozhovor se Samem, uh-huh. jak tam říkal, že spíš jakoby lidi by se, vegetariáni by se spíš měli ptát lidí, co jedí maso, co jedí mm-hmm. oni, protože ano. převážně jedí jenom prostě, to je prostě, já nevím, maso, kuřecí omáčka, maso, omáčka, k tomu pak zase třeba a to brambory dejš, že no. většinou, ne nejsou to ne všichni vždycky. Samozřejmě, ano. ale spousta lidí je to jenom maso, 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 ale furt mm-hmm. a jakoby to vegetariánství, ta rozmanitost těch jídel, že se naučí strašně moc spousty nových věcí a tak. Mm-hmm. Druhá u mě 100%, že mi to hodně pomohlo jakoby zdravotně i s tím třeba mm-hmm. pálením žáhy. A jak se prostě cítíte líp? Hodně, se prostě potom cítím líp. Většinou. Cítím víc energie a prostě celkově se cítím líp hlavně, jak fyzicky, mm-hmm. tak psychicky. Takhle tady a jedeš. A všim prostě. Okej, dobře. Ale ne třeba, jakoby já jsem si, že nevýhoda je, když jdeš do české restaurace, tak se můžeš dát smažený sýr nebo kynutý borůvkový mm-hmm. knedlíky. Jsem měla problém, protože my prostě s rodičem a v létě jsme vždycky jezdili hrozně moc po celém Česku a taťka má rád takový ty jakoby hospůdky s dobrým pivem a prostě vložně jakoby ne restaurace, protože prostě naše rodina, já vím, že to posloucháte, nemyslím to špatně, ale prostě rodiče hodně jakoby šetří a koukají na peníze, což si myslím, že je dobře, ale prostě jakoby jídlo za 150 to už jako výjimečně, většinou třeba pod 100, prostě takový ty typický český hospůdky. A tak to většinou má jakoby tohle ale v nich hospůdky. Právě dělají, buď to smažák, no, jasně, nebo smažený květák, a nebo knedlíky. Nejlíp, co tam dělá, je bez masa a jídla a tam napsaný smažený sýr se šunkou. To fakt? Jo. No, ale hlavně v těch malých restauracích si myslím, že prostě tam, kde smažejí řízky, smažejí i ten smažák, mm-hmm. že ve finále to ani není vegetariánský, že prostě to nemám rád. Neměla jsem to ráda a takhle jezdit po těch hospůdkách. To je zase jakoby hodně prostě na té zemi. Třeba tady, když přijdeš do restaurace, tak se většinou prostě vybereš. Dáš. Nebo ti lidi si jsou prostě hrozně, že máš třeba 10 burgerů, jakoby, mm-hmm. co jsou s masem třeba v tom Hannes burgeru. Mm-hmm. Že tam máš různý ty ingredience a ona za toho prostě přijde a jo, jo, máme tady buď to tyhle, ale můžete si vybrat jakýkoliv tady z těch burgerů a my vám tam jakoby dáme tu vegetariánskou mm-hmm. jakoby placku nebo prostě něco, co tam dělají. Vyberete si ten prostě. Ten výhoda na Anglii. Což jakoby tady je hodně výhodný na tom. A tím jsem já skončila. Asi to stačí takhle. Asi jo. Ať se většině neprodlužujeme. Pojď teďka najít ještě nějaký prostě zajímavý něco třeba v jinech. To jsem tam dal, protože třeba to nikdo neví, proč se na druhém profilu jmenujete Dejtý. Okej. Okay. Si že jako... No. Jo, můžem říct, a proč i tenhle podcast je Dejtý a vlastně náš food profil s receptama vegetariánskýma je Dejtý potržítko recipes, jako recepty. A je to proto, protože moje jméno je vlastně Kateřina, wow, překvapení, ale ne, ale v Anglii tady, proč jsem se i přejmenovala na Katie na tomhle kanále, že v Anglii prostě všichni mě oslovují Katie, takže to máte to moje jméno, tam je to T-E, K-T-E. A víc se ti toho i líbí. A líbí se mi to víc. Třeba Katuš nebo Kateřina. Jakoby já, když mě někdo do mě sleduje, když mě osloví Katuš, tak mi to nepřijde divný, ale prostě, když mě třeba kamarádi začínají, někteří, co mi tak nikdy neříkali, řeknou Katuš, tak mi to je takový divný. A Dan se jmenuje Dan. Daniel. Takže D A jako Dan a T E jako Katie. Takže dohromady to je takový to ship name Katie. Ale líbilo se nám to, protože date je jako by rande mm-hmm. a datey může jako je takový skoro jako randíčko a prostě date je vlastně spojení. Je to takový hezu prostě, no. Okay. Tak jo. Asi nemusíš zamykat ten mobil pořád. Já mám, to je zvyk prostě. Ještě něco dobrýho tam vyber. Nevyšla spát.
To jsem tam dal. Mám tady jakoby, super, já můžu přečíst obě. No. Mám tady jako oblíbený seriál, jako můžu říct jeden, dva, jako samozřejmě, že jich je víc, jenom prostě řekneš. No. Ale samozřejmě to pro u mě... Ne, já to chci říct. To jsi nemusel taky dát, tak řekni. Ten můj seriál. Seriál tam je druhý. Naruto. Jo. A? Ještě něco... Jakoby, jo, co, jako jo, potom hodně, ale... Může být South Park, a Rick and Morty, a Futurama, Scooby-Doo, kdo je, co je ten Andy, kdo je ten Andy. Ale tak to jsou raní Andy, tý. Andy, jak se to jmenuje? Co je Andy? Co je Andy? Ale to je na ráno prostě. Olgy a škodíci. A pak ale... jako ty Stranger Things a takovýhle jo, věci, jo. Prostě to je spousta. Aha. Ale rozhodně jako Naruto, no. Stranger Things. Bohužel. Ale tak Stranger Things jsou prostě jakoby hodně jsou dobrý. Super. Víš můj? Tak jakoby určitě to taky Stranger Things. Naruto to bohužel ještě není. Jak ještě? To přijde. No. Vím. Tak víš? Jsou taky to prostě Rick and Morty a tyhle věci, no, ale... No, Tak to popiš, nebo... Já jsem zapomněl na to, na... Ježíš, jak se to jmenovalo? Fucking Summer. A jak se to jmenovalo? End to of the fucking world. Fucking úplně, summer. Já jsem na to úplně zapomněl, jsem se to splet s něčím jiným. Aha. To je zase jiný, to je film vlastně. No pojď. Tak. Co máš v hlavě? Já upřímně nevím. Já taky ne. Jakoby já nemám jakoby vyloženě oblíbený. No. Mám to, co seriál. Furt nás vyjíždí na Netflixu, to Sex. Sex Education, ne, dobrý. Ale není to jako asi úplně nějak. Jakoby, ale je to dobrý, je to jako je to dobrý. Mm-hmm. No okej. Okay. To asi stačí. A druhá byla oblíbený horor. Což u mě, to jsem tam musel prostě dát, jako. A říkal jsem ti to. Jako jejich víc, jako by já, kdybyste to nevěděli, já koukám strašně moc na horory. Furt, te. Tak pojď si pustit nějaký horor na usínání. Po třech dnech. My jsme mega dlouho neviděli dobrý horor. Další den. No ale dobrý. A už jsem podíval na horor. Protože jich je spousta, ale... Spousta jich není dobrých, prostě. Já jako mám v plánu video s mýma, jakoby fakt jako nejlepšíma filmama, co jsem kdy viděla. A jakoby takže to trošku prozradíme některé věci, co ty řekneš o mě, ale určitě Sinister říkal, že je v pohodě, Insidious tě bavilo. Sinister, ne. Jakoby to říkám jenom v pohodě, ale jo. Insidious tě bavilo. Potom tě bavilo, ty jsi mi ukázal, bavilo tě ta Francie? Nebo to mě jenom není prostě... to prostě, jo, jakoby, tak já mám jakoby, tak nějak tři horory, který jakoby říkám takhle, mezi nimi byl ten Insidious. Korňa. Jeden je, oba dva jsou potom jakoby starší. Normálně. Vy koukali jsme na ně spolu? Ne, ještě ne. Ale jeden jsi viděla, druhej nevím. A tak mi napověz. Druhej je hodně, je na to parodie ve Scary Movie 3, jak jsou na tom ranči. A ty krufobily? Znamení se to jmenuje. Aha, jo, no. A? Jako to z nás spousta lidí, ale prostě kruh. Jo, to je ten pravda, ten je prostě ano, ta atmosféra. Z té doby prostě už neumí nikdo prostě pořádně. Já bych se prostě na to pořádně... koukla znovu, já jsem to viděla někdy jako v 11. Dvojka už není tak dobrá, ale můžeme jako vyklidně na oba díle. Že ta atmosféra už prostě jo. Není nahraditelná, je fakt strašně dobrá. Tvůj, to byla ta Paříž, ty katakomby. Jak se to jmenovalo? No to nevadí, to vám neřeknem, protože já vím, jak se to už... Nesič, já už vím, jak se to, ale já vám to řeknu ve videu, protože to je pan nejlepší. A dávala jsem to i na Instastory. Ještě něco? Ještě byly nějaký kultika jako v poslední době. Insidious. Jo, nevím, jasně, tak jasně. Jsme nekoukali spolu. Ano. Co jsme koukali, tak ten ta... Ten mě bavil. Orphan, jo, přesně jo, to myslíš, to. Sirotek, to bylo skvělý. Mm-hmm. Ještě mě něco mega bavilo. Co to bylo? Jakoby spoustu věcí, co jsi mi tak jako ukázal. Jako ono toho je prostě strašně moc, ale hlavně hrozně moc hororů ti prostě ani ten název, ani ten film prostě... Ale mě jako víc než nezůstane tebe. Nějak v hlavě, protože většina jich je jako hodně, ale většina je nic moc. Jo. Ano. Doufám, že jste si ty kataky zívli. Kolik tam máš ještě nějakých zajímavých věcí? To mě... To jsme něco takového měli. Jo, ty jsi tam měla ty, takže druhá věc, to se bude hodit. Zas naopak, jakoby jídla, který nemáme rádi. Ty jsi tam měla, co máme rádi.
A tom, co nemáme rádi. Tak můžu začít tím, že oba nesnášíme olivy. Masologicky. No pojď teďka něco ty říct. Žampiony. Celkově houby. Ale jako... Zatím. Já ti to nějak vysvětlím. Vysvětlím. Dáme to rozhovor. Fajn. No, co spolu? My máme hrozně věcí. My máme strašně krom houb. Prostě nesnášíme stejné věci a milujeme úplně stejné věci. No, napadá ti teďka něco, nebo zase máme úplně díru v hlavě? Jakože u tebe já nevím, já jakoby nejvíc takhle ty houby, o kterých jakoby mluvíš nejčastěji. Jako samozřejmě žampiony, rozinky. Ne, to oba, fuj. To oba. No. A takovýhle ty, nevím, to jakoby vyloženě něco, jako taková ta kategorie, jako třeba ty houby. Jasný. Nevím. Nevím. Asi tak. Jo, okej. Okay. Ještě něco tam máš? Tam ještě něco vidět, třeba jen tak. Třeba zakončujícího. Jenom tak zakončujícího, jestli... tady se jakoby někdo ptal, jestli jdeš na nějaký festival tento rok. Ano. To se jako můžem... A to bych asi úplně ne, to... Jakoby jasně, že jdem, ještě nemám koupelný skrýnce, ale jako nemáme, půjdem. Ještě máme jako jeden naplánovaný, ale já ještě ten si jen, jakoby tebe vzít, takže... Asi, takže... Já jsem tady měla jakoby už to v pohodě s tím psychopatem. To se mi líbila, ne, jako ta otázka. Ne, to nebudem odpovědět. Ale... Podívejte se takže, na ten story time, podívejte přesně. Se na to vyjádření a konec. Tak. Tak jo. Tak jo. Tím jsme skončili naše otázky. Takže, Dané, pověs mi, jaký máš názor na velmi děsivý... Určitě víte, jaký virus myslíme, ten, co se teďka asi nejvíc řeší, ale nemůžeme tady říct to slovo, jelikož kvůli tomu bychom pak neměli celý tohle video spoplatněný, takže... Jo. Prostě je to zbytečně moc vyhypovaný. Jo. A ne, hlavně v Česku prostě, typický je zase Češi prostě. V Česku to je... To je typický, jak bylo třeba s tím islámem nebo něco takového. A dneska nakupujou 90% zásoby. Čechů nikoho nikdy neviděla, ale už prostě hlásají. Teďka prostě zase nikdo vykupujou snad tam obchody. Ani nemá. Vykupujou obchody a tak. Je to prostě zbytečně moc přehypovaný. A v našem okresu tady v Anglii se to riziko z žádného teďka vzneslo na mírné. Nebo minimální. A pak, no. A najednou pak nějakým zázračným... Jo. Třeba tím se měsíců. Objeví najednou lék prostě. Že a... oni už ho mají určitě, jenom ho prostě zatím nechtějí dát ven. Bylo přesně vždycky najednou dřív prostě tady takovýhle nemoc a teďka prostě skoro každý rok nebo tak nějak tady je nějaká smrtelná nemoc, která může zabít půlku planety přesně. Prostě a pak najednou očkování. Buď to zázračným způsobem plačte se na to objeví nám. Lék nebo očkování, za který se platí, anebo to úplně zmizí najednou a během měsíce nevíš, že tady něco bylo, jako nějaká třeba ptačí chřipka, pak to s těma krávama, jak bylo. Je to prostě bylo. Přehypovaný, nehroďte to nevím, tolik. Jako je to prostě úplně zbytečný a Češi jsou na tohle, jako to je třeba to, ty jsou na to úplně... No, je to vždycky něco slyšejí prostě ve zprávách přesně. A mají pocit, že najednou, jo, jdem vzít, pronajmem si kamion a jdem vykoupit Tesco prostě a jo. Zavřem se ve sklepě. No, asi tak. Jak kdyby byla zombie apokalypsa prostě. Mimochodem na zombie apokalypsu už máme plán. Jo. Právě to Tesco tady u nás. Ale schovat se do něj, ne? Schovat ne, se do něj je žít v něm a máme tam úplně dostatek. Prostě to je obrovský Tesco. Vám nikdy nedošlo jídlo, nikdy, fakt jako nikdy. A hlavně tam je i spousta jiných věcí. No všechno. I prostě sušící na oblečení, jako košičky. Oh, já bych sebe vydekorovala nějaký růžeček. Jo. To by nemusel být růžeček. Jo. No. To je pravda. Jako, jaký na to máš názor ty, nebo prostě to už jsme stejný, tak nějak prostě. Řekli. Mám teďka mini rýmičku, tak možná mám koronavirus, jestli umřu, tak... No je prostě, jakoby fakt lidi to strašně hrotěj. Chápu, že ano, třeba v Číně, chápu, že se bojí, že tam jako reálně někdo umře. Ale je zajímavý vždycky, že to něco takovýhleho se objeví, a je to buď to někde Amerika, Čína, takový ty jako země, který hodně dělají zbraně, biologické zbraně, testování a tohle. Proč se to najednou neobjeví, já nevím, třeba Česku. V Maďarsku, nebo na Slovensku, jo, v Česku, něco takovýho. Nevšem, vypuknul prostě tenhle, tato jste virus v nějaký mini, prostě mini země, kterou pomalu ani nikdo nezná. Jo. No. No, jakoby je to náš názor, nezabíjejte nás za to, prosím. Jo. Ale prostě si myslíme, že to tak jako je. Jo.
topení, pšt. Poslední věc, o který teda taky budeš mluvit víc, protože já jsem se namluvila hodně na začátku. Jednou jsem slibovala, že prostě povíme ve videu, jak jsi ztratil telefon na koncertě. Mm-hmm. Já furt cílu, jak jít spát. Jakoby já taky ani jako nevím, jak přesně jsem ho ztratil, jestli prostě... jsem měl v kapse nebo v ruce. Ale prostě to bylo, že samozřejmě jsme byli na tom koncertě, vlastně tam byl před kapely. Metal? Ne, což prostě ne. Byl, vaši sleeve jsou takový jakoby víc metalcoreový, prostě, že jakoby hodně mošpity, Wall of Death a tak. Vlastně a samozřejmě tady jako nevěděla, já jsem jí jako tady říkal, jako nevěděla. Nebudem chodit prostě úplně dopředu prostě. Ty jsi mi nikdy neřek jménem. Řek. Ne, ne. Dobře, tady Káťa, a.k.a. Katie, nevěděla, ne, jakože vepředu to jako bude píšeš, ostrý. Já vím, pardon, ale ty o mě píšeš jakoby jménem, když se o mě bavíš, tak to no. Nejo, ale nikdy jsi tak neoslovil. Ale já většinou neříkám, já jsem ti to říkal. Já vím, jako pardon za vyrušení, pokračuj. No a tak jakože půjdem hodně dopředu a říkám, no dobře, jako jsem no jsem jak vidět, chceš, jsme malý no. Oba. Což jako, když nemáte v plánu jako fakt jako mošpitovat, nebo něco takového. Mimochodem, kdo neví, mošpit, vysvětli nějak jako... Každý ví, co je mošpit. Neví. No tak... Prostě tak si to najděte vepředu, prostě. Vepředu první řady lidi ze strany na stranu hodně na sebe tlačej, bouchají no. Do sebe, skáčou na sebe, takový vlny, že prostě tam jakoby, když jste zmáčky, prostě tak prostě tam, nemáte šanci se hejbnout. Prostě kde jste nejvíc, že se můžete na té hudbě prostě úplně vyřádit, prostě co vyřádit. Chcete, jako, nebo já nevím, jak to říct. Jo, jo, jo. A no, tak jsme byli trošku jako přímo tak nějak, on se tomu říká kotel, že jo? Uh-huh. No, zašla hrát první písnička a ani snad nedohrála. Nedohrála. A já už na to běžně nemám telefon. Mhm. Ale my jsme se drželi za ruce, každý úplně nás to táhlo úplně jiným směrem, aha. Ten dav lidí. Tak jsme se ho tam teď museli vymotat. A úplně strašně prostě tlačíte se mezi obříma lidma, tlustýma bez triček, prostě co tam úplně jedou do sebe. A tak? No, no tak jsme se vydlačili ven, jakože v pohodě. Jo, ty v pohodě, nevadí, to pak vyřešíme. Pojď. A pak jsme šli na stranu. Mhm. A bylo úplně na tebe vidět, jak ti to začíná docházet. Jo, pak mi začalo docházet, tam prostě mám jako vlastně kartu, všechny no ještě, tyhle věci to je a tak. To, ale ne, to bylo to docházelo bylo v pohodě. Docházelo tím, že jsi ztratil telefon. No. Jak jsem to já vyřešila? No. Dane, to dej bylo mi. To. Napsala na ten telefon SMSku, což jako se zdálo jako fakt jako dobrý nápad, jako když ho najdete a tohle. Jsme měli v sobě piva a k tomu napsala vlastně kód na mojí... Odemykání telefonu. No, prostě můj odemykací kód. Až vlastně, někdo, kdyby... aby mi nám zavolali, aby to odemkli no. A zavolali nebo napsali zpátky, aby nás mohli zkontaktovat, kde se sejdeme a kde to předáme. Což vlastně jako nebyl moc dobrý nápad, no, protože vlastně do iPhoneu si nikdo nedostal, když nemá kód, ale takhle vlastně... Jsme mu dali všechno, co potřeboval. No, jako teoreticky fakt to bylo vepředu v tom kotli, byla to první písnička, takže hodně nereálný, že ten telefon prostě by to přežil, ale stejně prostě. Ale třeba prostě. To někdo prostě vzal, no. To bylo všechno jako hrozně rychlý. No a vlastně, když to vlastně ten koncert skončil... Tak jsme si vlastně našli nějaký ty ztráty a nálezy, že jo? No ale ještě jak jsme hledali, my jsme chodili v té stage, třeba každý metr byl prázdnej kryt na telefon na zemi. Já nechápu, proč prázdnej, ale... Prostě, nevím, fakt ale... třeba byly třeba jeden, dva, jako fakt, anebo bylo pět nebo deset kejsů prostě pět nákupy, prostě pak jste dělali dva kroky a další. A všude byly, jsem nikdy neviděla na jiných, já jsem vždycky chodila na takový ty popový koncerty. A nikdy jsem neviděla takhle, tohle prostě nikdy. Jsem nezažila všechno to, co jsem tam zažila. No a vlastně teda jsme se zeptali nějakého sekuritáka, kde jsou ztráty a nálezy. Takže jsme si mysleli, že třeba tam nebude moc lidí, že jo. No. Tam samozřejmě obří fronta prostě. Jakože fakt třeba kolik, třeba 200 lidí, 300, no, jako fakt třeba, no. Jako obrovská fronta po schodech nahoru. Vlastně tam jsme pak akorát vlastně čekali, vyplnili jsme nějaký papír, oni na nás jakože se máme stavit v pondělí, což samozřejmě se stavíme v pondělí, když... Do Londýna, jasně. Jako jen tak si tam zajedem. A nebo nějaký s telefonním číslem prostě. Zjistili jsme, že jako tam nám řekla vlastně ta ženská, že žádný iPhone 7 tam plus není. Tam není, že jo. No a tak jsme to... Nějak prostě jsme šli na to Airbnbčko pak zpátky. Měli jsme strašně a úplně to bylo strašný večer. Jo, pak byl špatnou náladu. Špatná nálada, mě se úplně motala hlava, jsem z toho byla mega vypsychovaná prostě ze všeho. Úplně se mi dělala,
vím, že mi pak ani nějak šlo těžko chodit, pak jsem tam, pak já jsem, ty se tam starala, lehni si, já jsem měla zimnici, prostě jsem tam přikrývala, říkám, ne, musíme vyřešit tebe a úplně navzájem jsme tam úplně nevěděli, co jakoby, to je přesně to, že oba až moc se snažíme toho druhého vždycky, jako, aby bylo všechno. No, ale pak druhý den vlastně byl jako víc v pohodě. No. To vlastně pak jsme šli akorát za rychle, měli jsme teda víc v plánu jít s tou Adry, jako. Celý den jsme s ní chtěli být, že měla narozeniny, všechno nejlepší. No. A já jsem potřeboval se co nejrychleji vlastně dostat domů, vlastně k MacBooku, z kterého budu moct udělat všechny jakoby ty věci. Kde jsem vlastně, první věc, co jsem samozřejmě udělal, když jsme přijeli, tak jsem smazal tu zprávu. Tu s tím kódem. Ještě nebyla zobrazená. Tí nebyla zobrazená. A vlastně, jakoby, nevím, jak na Androidu se to dá, tam myslím, moc to nejde, jakoby takhle zabezpečit, ale vlastně tady jsem si rozklik iCloud svůj, přihlásil jsem se tam a vlastně první věc, co jsem udělal, že když by ten telefon někdo zapnul, tak se mu tam objeví zpráva s telefonním číslem, na který má zavolat, když ten telefon najde. Vlastně druhá věc byla, že jsem to dal do režimu ztráty, což vlastně, a vlastně jsem tam zaklik, že kdyby náhodou ten telefon někdo odemk, nebo si třeba vyskrýnoval to heslo, předtím, než to třeba vypnul ten telefon. Dobře, pak byl nedostupný, když jsem mu volala, než to vyzvánělo a pak v půlce koncertu byl nedostupný. Tak vlastně, když teďka ten telefon by zapnul, dostal se do něj a připojil se k internetu, tak vlastně ten telefon se automaticky smaže celý. A druhá věc vlastně byla, vypnul jsem si na dálku vlastně ty karty, ještě jsem pro jistotu volal do banky, aby mě to prostě vypli z Apple Pay, mojí kartu. A poslední věc, vlastně jsem si zablokoval simku a nechal jsem si poslat simku se stejným číslem. Novou. A pak jsi vlastně objednal nový telefon. Jsem si objednal jen za 2, za 3 dny, objednal nový telefon. Byly krásný 2 nebo 3 dny bez telefonu. Nebyly, no ale jako jo, nebylo to zase tak hrozný, ale... Jasný, no. Ale to je dobrý právě na tom, když máte i jiný Apple produkty, že to je všechno strašně propojený a dostanete se... Prostě já mám mobil dole, tak si v poznámky otevřu tady nahoře na notebooku, je to všechno propojený, hned se to updateuje, prostě můžete se takhle dostat zařídit tyhle věci. Takže bych vám chtěla říct, že tohle video je sponzorovaný Applem. Jo, dostali jsme za to 12 MacBooků. Jo, přesně tak, chtěl jenom rozprodávat za polovinu. Tak se co? Asi nestane. Ne. Jinak točíme právě jakoby i na YouTube, aby jsme z toho měli, my z toho máme, prostě třeba, jakoby to klidně jako řeknu, z toho prvního videa, z ten první měsíc, my jsme z toho dostali každý asi 150 českých korun, že jakoby fakt jako proto, aby jsme aspoň něco dostali, když nemáme ty sponzory a snažíme se teďka nějak vybudovat, aby jsme mohli pracovat z domu, tak se každá koruna hodí, takže... Ale jako fakt to... Ale jako... Není moc, no. Není ale to je to moc, prostě ale lepší jak na to nic Spotify zatím, a Apple Music, no. Jenom zatím, dokud jsme v Anglii, tak to necháme takhle. Tak to končí. A časem se to dneska nějak rozvine, teda. Jo. A ještě něco? Ne, ukončuj. Ukončíme to. Ukončuj. No tak jo, no. Mě to už nikdo neposlouchá, když si můžeš říct úplně cokoliv chceš. To je vlastně pravda. Nikdo já už nevím. Poslední minutu podcastu nikdy neposlouchám. Já většinou poslouchám až do konce. Fakt? No. Tak nám napište, jestli někdo pořád jste. Vím, že tam bude aspoň nějaký komentář. No. Jo, tak jo, tak to ukončíme a třeba se příště uvidíme i třeba dřív než prvního. A myslím, že ale zase prvního, pravděpodobně. Uvidí se možná až prostě později. Tak jo. V Česku nějak to upgradeujeme. Tak jo. Tak se mějte krásně. Jo. A. Ne, nebudeme rapovat. Mějte se, čau. Čau.